Prohlédneme si světové novinky pro železnici, navštívíme Národní den železnice a budeme mít v pořadu šneky. A nerušit? Co to znamená? No jasně, začíná Pozorovák. Já vás zdravím po měsíční pauze, ale vůbec nemáme čas, takže pojďme rychle za Jurou. Já vám hned řeknu, proč pospícháme. Ahoj Juro, jak se máme? Hele, dobře se máme, právě balím techniku, jo, kamera, mikrofon, světlo nesmíme zapomenout, ale ještě jsme neřekli, kam to jedeme. No kam to jedeme? Bystrý pozná podle trika, co má Jura na sobě, že jedeme. No, je to typický panáček pro Berlín, pravda. No jasně, chystáme se na Inotrans a těšte se na první reportážní pecku. My frčíme. Dva roky utekly jako voda a brány berlínského výstaviště se ke konci září opět otevřely, aby se odborná, ale i laická veřejnost v rámci železničního veletrhu Inotrans 2018 seznámila se žhavými novinkami, které postupně můžete potkávat na kolejích po celém světě. A pokud čekáte nějaké revoluční novinky, spíše čekejte evoluční, ale přesto hodně zajímavé. Letošní ročník veletrhu Inotrans je kompaktní, inovativní a silně informativní než kdykoliv předtím. Máme tu rekordní počet vystavovatelů, 3062 z 61 států, dále 400 dopravních inovací a 146 světových premiér, což je také rekord. Chce se říci, jak to tam ti kluci němečtí všechno dostali. Inu za cenu namačkání více exponátů na metr čtvereční i za cenu výstavby nových hal v prostoru, kde by to mělo být zakázáno. O čem to hovoříme? O hale číslo 27, která je právě dokončována, která spolehlivě zastínila všechny důležité železniční exponáty. Zapomeňme tedy na tento legendární pohled. Teď se prominentní exponáty krčí ve stínu před halou. Natočit a nafotit hezky byl opravdu problém, ale nezoufejme, pojďme si je proběhnout. Je už tradicí, že Inotransu vládnou v posledních ročnících jednotky. Nás hodně zaujal hybridní CityJet s přídomkem Eco. Když prostě není trolej s patřičnou šťávou, tato jednotka si prostě jede na 3 litio-titanové baterie o kapacitě 528 kWh s životností 15 let. V tomto případě sníží maximální rychlost ze 140 km za hodinu na 120. Interiér je příjemně sviží, místa na nohy tak akorát, klimatizace a Wi-Fi samozřejmostí, akorát ty zásuvky nad hlavami cestují. To inženýři od Siemensu moc dobře nevymysleli. Tradiční výrobce jednotek na Inotransu doplnila japonská společnost Hitachi. Ta zde prezentovala dvoupodlažní 5vozovou elektrickou jednotku ROG pro Trenitalii s kapacitou 656 cestujících, která ji nasadí na příměstských linkách v okolí Milána. Mimochodem byla k vidění na zkušebním okruhu ve Velimi a poutala velkou pozornost. A šup do interiéru. Na rovinu, při mých 195 cm jsem ve spodním patře hlavou leštil strop, jinak prostoru pro cestující tak akorát jak pro sezení, tak i pohyb v uličkách a po schodech, dostatek místa pro kočárky, ale i kola s tím, že majitelé elektrokol si je mohou během cesty dobít. A toto je nová verze rychlíkových flirtů po razantním faceliftu čela a odlehčení celé jednotky od Stadleru pro švýcarské SOB, které mají jezdit například i přes Gotthard, ale po původní trase. Švýcaři si objednali 5 jednotek ve 4vozovém provedení a 11 8vozových s maximální rychlostí 160 km za hodinu. V této jednotce najdete dostatek místa jak v první, tak druhé třídě, dostatek zásuvek, skvělý informační systém, samoobslužné občerstvení včetně kvalitního kafe, prostě něco vytknout by bylo opravdu velmi složité.
Dvoupodlažní jednotka do 100 milátok od Stadleru je určena k nasazení na příměstské linky okolo švédského Stockholmu. Interiér je na první pohled odlišný od všech ostatních jednotek. Byl jednoznačně nejpříjemnější. Vládne teplé dřevo, neuvěřitelný prostor, každé místo má svou lampičku a pozor, i za jízdy se třídí odpad. Rychlost až 200 km za hodinu, kapacita 400 sedících cestujících. Tuto úzkokolejnou jednotku pro švýcarské RBS s provokujícím designem jsme si prohlédli jen tak ze zvědavosti. Bude spojovat Bern s městem Worp. Celkem vyjede ze Stadleru 14 jednotek, které pojedou maximálně rychlostí 100 km za hodinu. Interiér je jednoduchý, ostatně k čemu nějaké extra bušty na zhruba 20-kilometrovou jízdu. Další novinka, dvoupodlažní Desiro HC pro německou linku Rhein-Ruhr Express, tedy RRX. Elektrická jednotka se skládá ze 4 prostorných vozů s kapacitou 400 míst k sezení. Společnost Siemens zapracovala u této jednotky na lepším šíření signálu mobilních operátorů pomocí nového metalického povrchu skel, které chrání interiér vozu před slunečním zářením a teplem, ale současně blokuje mobilní signál. Ten je tak díky novým sklům prý až 50krát silnější než u konkurentů. Nutno podotknout, že se na novince RRX podílel i český tým Siemensu. A další česká a řádná stopa na Inotransu. NIM Express od Škody Transportation pro Bavorsko. Konečně jsme si prohlédli ucelenou jednotku pro rychlost až 200 km za hodinu. Lokomotivu jsme už v Pozor vlak představovali, takže pojďme do prostor pro cestující, který je moderní. Najdeme zde 674 sedadel českého výrobce Borkat, ale celkem se zde vejde až 1386 cestujících. Nechybí dětský koutek a prostory pro kola a kočárky, Wi-Fi, zásuvky, to je samozřejmost. Co ale symbolizuje tuto jednotku, je stísněný prostor v uličkách a také pro sedící cestující. Já bych bez diskuze trpěl a když si zkusíte položit batoh na poličku, tak toto dopadne. Ale co si zákazník objednal, to má. Nicméně, vizuálně celá jednotka vypadá opravdu povedeně. Toto je další významný český kousek. Posunovací lokomotiva Efficient 1000. Už ji známe, ale takto vystavená na Inotransu byla 1000 vyrobená pro společnost Merch Italia. A tak se musela patřičně pokřtít za účastí vícemistr České republiky a modelky Aleny Šeredové. Co to pro výrobce CZ Loco znamená? Zásadní přelom. My se vlastně z toho modernizátora a opravce stáváme evropským výrobcem a je to vlastně první portfoliová lokomotiva založená na naprosto nové platformě. Svými slovy bych řekl, že se dostáváme mezi velký kluky. A velkými kluky se vlastně stávají všechny české společnosti, které měly expozici na Inotransu. Já jsem rád, že mezi těmi, kteří jsou vepředu a udávají ty trendy, jsou právě české firmy a český biznis. A za to mám radost a chci vám za to poděkovat. Poté, co jsem přišel do Bruselu, tak samozřejmě česká železnice je pořád slyšet a vidět. A je to právě z toho důvodu, podle mého soudu, že je tam opravdu úzké sepětí toho, jak funguje národní dopravce, národní infrastruktura a národní dodavatele, železniční průmysl. Jsme tak malou zemí a přitom vyrábíme tak velké věci a k tomu ještě máme tak hustou síť železniční, takže využívejme to. Přesně tak, chce to hodně práce, hodně štěstí a také, aby evropský železniční trh byl reálně otevřený všem členským státům a nejen na oko. Takže za 2 roky na Inotransu 2020 na viděnou. Je tu rychlý přehled událostí na železnici. Premiér Andrej Babiš si v doprovodu ministra dopravy Dana Ťoka prohlédl aktuálně dokončovanou stavbu nejdelšího železničního tunelu Ejpovice o délce 4150 metrů. Ražba začala v únoru roku 2015. Tunel zkrátí jízdní dobu mezi Plzní a Rokycany o 9 minut. Tunel je skvělý. Jako škoda, že tu není ještě ta mašina, která to realizovala. To určitě musí být zajímavá mašina a investor teda říká, že bohužel od toho roku 2010
20 se u nás moc neprojektovalo, takže oni by byli připraveni dělat další investiční projekty tohoto typu. Tento tunel je projektovaný na 200 km za hodinu. Je to vlastně budoucí zárodek těch vysokorychlostních tratí, tak jak jsme říkali. A v České republice zatím tunel této rychlosti nemáme. Tak v současné době máme termín stanoven na zprovoznění jednoho z tubusů, konkrétně 15. listopadu, s tím, že začneme nejprve nákladní dopravu, aby se vše zde prověřilo, vyzkoušelo, a z dvoukolenění, to znamená otevření i druhého tubusu, bude 9. prosince, současně se zavedením nového jízdního řádu. Mimořádná podívaná se naskytla fanouškům železnice, ale i odborníkům na takzvané švestkové dráze. Společnost ŽD Praha při opravách tratě nasadila ve spolupráci se Světelský rail 177 metrů dlouhý a téměř 700 tun vážící stroj RU 800S. Ten umí vyčistit kolejové lože a současně vyměnit poškozené pražce a kolejnice. A navíc mnohem rychleji než konvenčními metodami. Podrobnou reportáž chystáme do příštího vydání Pozor vlak. A podíváme se na Slovensko. Švýcarské úzkorozchodné ozubnicové elektrické jednotky řady 405-95, jezdící od roku 1970 ze Štrby na Štrbské pleso, v roce 2022 skončí. Železniční společnost Slovensko totiž podepsala se společností Stadler smlouvu na dodávku těchto 5 elektrických nízkopodlažních jednotek. Chybět nebude klimatizace, Wi-Fi a moderní infosystém. A teď si prozradíme výherce poukázek do Pontmarketu v hodnotě 1000 korun. Rok se sešel s rokem a pro příznivce železnice současné, ale i historické připravili České dráhy na konec září Národní den železnice, tentokrát v Českých Budějovicích. Se nám opět po roce podařilo připravit program pro širokou škálu a široké spektrum návštěvníků, ostatně pro celou tuto skupinu, pro kterou národní dopravce České dráhy slouží i v běžném každodenním životě. Já jsem přesvědčený, že jejich role je nezastupitelná, že by se měla dále definovat i v těch podmínkách otvírajícího se trhu a měli bychom s nimi rádi jezdit. A návštěvnost byla rekordní. 30 590 fanoušků dráhy železné, na které čekal bohatý program ve světě historie, světě změny, světě zábavy a při unikátní noční show, kde slovem provázel Václav Žmolík, někdejší tvůrce legendárního pořadu Svět na kolejích. Vašku, už jsi se narodil praštěný železnicí, anebo tě někdo tak říkajíc praštěl kolejnicí po hlavě? No, mě vozil dědeček s babičkou z Lysé nad Labem, což jak známo je důležitý železniční uzel na nejkrásnější pražské nádraží. Já jsem ještě zažil Praha-Těšnov, to byl zločin, že se zbouralo. A tam jsem jezdil jako malý kluk a ještě si pamatuji takové ty vagóny, tenkrát ještě je zařazovali do osobních vlaků první třída z první republiky. Taková ta nádherná plyšová sedadla a tahali to tenkrát ještě parní lokomotivy. Takže tohle já všechno pamatuju a tehdy se nějak zrodila moje láska k železnici. Tak když jsem potom dostal nabídku, abych připravoval televizní pořad Svět na kolejích, tak jsem zajásal. A my doufáme, že na Českobudějovickém národním dnu železnice jásali všichni návštěvníci. Ostatně bylo toho k vidění opravdu obrovské množství. V rámci Světa historie se natočně představovaly parní a dieselové lokomotivy a také motorové vozy. Velkou pozornost poutal kromě notoricky známých kusů, kterým je ku příkladu stříbrný šíp, také kopřivnický motoráček M124 z roku 1931, kterému se přezdívá Věžák. Když se podíváte, za váma je uprostřed uložený spalovací motor, který zabírá určitou část toho motorového vozu a Tatra Kopřivnice geniálně vyřešila to, že vlastně využila to místo, že není úplně jakoby zabrané, že strojvedoucí sedí jakoby na střeše přímo nad tím motorem a přímo ten motor ovládá. Tím pádem, když se podíváte, nepotřebuje 2 stanoviště strojvedoucího, jelikož je to ovládáno všechno
všechno z té věže. Komu nestačila promenáda na točně v depu a nebo prohlídka opravdu nádherných salonních vozů vyrobených zlatými českými ručičkami, mohl se svést nostalgickými soupravami v okolí Českých Budějovic, anebo si tu parádu vyfotografovat či natočit na památku. Na těchto záběrech sledujete skaličáka 433 001 z roku 1948. Tady si to ladně jede Albatros 498 104 z roku 1954. Ve stejném roce, tedy 1954, se narodila tato pára 477 043, které se přezdívá Papoušek. A za zmínku stojí také nákladní fotovlak, který dělal radost fanouškům železné dráhy den před konáním Národního dne železnice v čele s kyklopem, tedy dieselovou lokomotivou s elektrickým přenosem výkonu T499 002 z roku 1974. A šup do světa změny. Kromě již známých českých moderních jednotek do České republiky zavítal CityJet rakouských ÖBB. Tuto jednotku musíme pochválit. Je totiž velmi příjemná na cestování. A proč vlastně k nám zavítala? Je totiž plánováno, že bude obnoveno přímé spojení České Budějovice Vídeň, a to od prosince roku 2020. Ještě nakoukneme do světa zábavy, kde se především děti, ale i někteří dospělí, ano, vyřádili na celý rok. Prostě bylo to na Národním dnu železnice opravdu pestré. Jaká je akce, co se vám tu líbí? Krásná. A co se vám tu líbí? Všechno, mašinky, páry. Pro milovníky železnice si myslím, že to je suprový, hlavně ty parní mašinky. Poslušně hlásím, že všechno v pořádku. A přitom tito fandové železnice ještě neviděli to nejlepší. Noční světelnou show, kde se představili nejlepší stroje železniční nostalgie, kterou tato země má. A má ji docela velké množství. Nejenom díky přístupu Českých drah, ale také řady nadšenců, kteří tráví tisíce hodin při obnově či údržbě jednotlivých historických kousků, pro něž už neexistují náhradní díly. Takže vše se musí poctivě kusově vyrábět, třeba i způsobem pokus-omyl. Každopádně, když potom znovuzrozený naleštěný stroj vyjede na koleje, je to úžasný pocit. Všem, kdo připravovali Národní den železnice v Českých Budějovicích, děkujeme za parádní podívanou. Byla to nádherná sobota a těšíme se za rok opět na viděnou. Ahoj, vítám vás po delší době u dalšího dílu Couráku. Tentokrát se nacházíme v Jiřetíně pod Jedlovou. No a co bych vám řekla? Sluníčko se na nás směje, počasí nás hřeje, takže se pojďme podívat, co zde uvidíme. Právě se nacházíme před nádražní budovou Jiřetín pod Jedlovou, která se ale paradoxně nachází na katastru obce Dolní Podluží. My si myslíme, že to je velká rarita. Byly postaveny vlastně, dá se říct, v Podluží 3 nádraží. My máme na katastru 2 nádraží, Dolní Podluží, dříve za Německa se to jmenovalo Niedergrund, potom bylo Podluží, Grund a další vesnice Horní Podluží, Obergrund. A protože to bylo pro lidi takový, dá se říct, dost nepřehledný, protože když někdo jel do Podluží, tak nevěděl kam přesně, tak po první světové válce se toto nádraží přejmenovalo na Grund Georgenthal a potom v 60. letech vlastně z toho ten Grund a Podluží vypadlo, takže zůstalo jenom Jiřetín pod Jedlovou. I když nádraží tedy není v Jiřetíně, my do Jiřetína s kamerou míříme. Jde totiž o zajímavé místo. Jiřetín pod Jedlovou byl založen v roce 1548 Jiřím Šlenicem jako hornické městečko. Náměstí, kterému vévodí kostel Nejsvětější Trojice, je po zdařilé rekonstrukci a většina budov je také opravena, jako například tyto podstávkové domy. Které jsou raritou Lužických hor a můžete v podstatě vidět jenom u nás. A jdeme ven z města směrem Křížová cesta. Ta vznikla v 18. století, coby poutní místo spojené s legendou, kdy se 7 bratrům zjevil spasitel na kříži. Nejmladší z bratrů pak postavil v tomto místě dřevěný kříž. Prošli jsme všech 14 zastavení
No a míříme na Jedlovou, tak pojďte. Jedlová je takzvaný neovulkanický such z třetihorního miocénu a je oblíbeným cílem v zimě pro lyžaře a v létě pro turisty, protože vás na vrcholu čeká tato krásná kamenná rozhledna. Jsme ve výšce 774 metrů nad mořem a já se jdu ještě podívat na rozhlednu. Jsem se fakt těšila, pojďte se mnou. Musíte vystoupat schody do výšky 23 metrů, ale pak z této kulturní památky z roku 1891 se naskytne úchvatný výhled do krajiny. Přátelé, už zbývá málo času. Jdeme na poslední zastávku na hrad Tolštejn. Tolštejn je dnes zříceninou středověkého hradu a první zmínka se datuje do poloviny 14. století a byl postaven na ochranu cesty z Čech do Lužice. Tak my se v tomto díle loučíme. Doufám, že jsme vám dali nějakou inspiraci na výlet a bylo to krásný. Mějte se krásně a pospíchám na nádraží. A ahoj! Když vyjede brousící stroj na koleje, je to vždy spektakulární scéna. Zvláště pak, když se vám podaří, a dovolte nám ten výraz, tento ďábelský stroj o délce téměř 50 metrů a hmotnosti 140 tun zastihnout v podvečer. A aby bylo představení kompletní, jde o kolejovou brusku SPML 16.2 s přezdívkou Lola. Kolejová bruska funguje na principu rotačního broušení. Toto broušení obstarává dohromady 16 kamenů, 8 na pravé a 8 na levé straně. Kameny se při broušení točí rychlostí 4000 otáček za minutu. Materiál, z kterého jsou brusné kameny vytvořeny, je karborundum, což je podobný materiál, jako máte doma na své úhlové brusce. Navíc je tam přidaná ještě ocelová struna, aby se kameny nerozpadly vlivem vysokých otáček. Předpokládáme, že jsme se asi všichni už s brousícím strojem na železnici potkali. Ale víte, proč se vlastně koleje brousí? A dokonce i právě položené nové koleje z výroby? Varum. Proč? Protože každá nová kolejnice má měkkou oduhličenou vrstvu, od níž může vzniknout trhlina či deformace. A také při stavbě železnice často stavební firmy pojíždí pracovními stroji nové koleje pokryté kamínky štěrku, přičemž vznikají první zárodky poškození kolejnic. Než je tedy zahájen plný železniční provoz, je potřeba vše odstranit, například právě broušením. To, co bylo právě popsáno, je takzvané základní broušení, které zahrnuje také odstranění koroze kolejnic, optimalizaci příčného profilu pojížděné části hlavy kolejnice či vyrovnání nerovností ve svaru. Další druh je pravidelné broušení. Toto broušení je potřeba k tomu, aby nevznikaly vady na kolejnici. Interval tohoto pravidelného nebo cyklického broušení se nám jeví jako nejlepší 2 až 5 let. Záleží na vytíženosti té které železniční tratě. A konečně třetím druhem broušení je takzvané opravné broušení, které odstraňuje vlnky a skluzové vlny značných hloubek, opravuje příčný profil hlavy kolejnice a odstraňuje například vady headcheck, kterých nebezpečně přibývá. Je to tím, že vlaky mají vyšší nápravové zatížení, jezdí se rychleji, u jednotek je hodně hnacích náprav a ty vyvíjejí velkou sílu při zrychlení, které jsou značné a tím vznikají vady headcheck. Jsou to trhlinky v kolejnici uspořádané těsně za sebou od 0,5 mm do milimetru, které postupně narůstají do hloubky 4 až 5 mm. Pak se začnou tyto trhlinky rozvětvovat a postupně vytváří síť, což může vést k lomu kolejnice. Broušení má ještě jeden efekt. Správně obroušené kolejnice citelně snižují hluk železničního provozu. A jak vlastně takové broušení probíhá? Při broušení funguje stroj tak, že strojník, který sedí v přední kabině, sbírá informace z měření a předává interkomem informace do zadní kabiny, kde strojník upravuje polohu kamenů tak, aby byla kolej zbroušená podle technických norem.
Na jeden pojezd ubereme zhruba 0,3 mm materiálu. Běžně jezdíme 7 až 15 pojezdy na jedné kolejnici. Rychlost při broušení je zhruba 5 až 8 km za hodinu. Železniční dopravě je kladen velký důraz především na její bezpečnost. Železniční doprava musí být spolehlivá ve dne v noci, za každého počasí. Ale bezpečnost a spolehlivost železniční dopravy závisí opět na přesném a svědomitém dodržování dopravních předpisů. Příprava vlakové cesty. Vlaková cesta je úsek koleje ve stanici, který musí být připraven pro bezpečnou jízdu dříve, než se vjezd, odjezd nebo průjezd vlaku dovolí. Je to úsek koleje, v němž musí být výměny správně postaveny a zajištěny předepsaným způsobem. Je to úsek koleje, jehož volnost musí být před jízdou vlaku bezpečně zjištěna. Úvodní záběry nás přenesly opět do 60. let 20. století. Dnes bude řeč o čistě dopraváckém tématu, tolik obvyklém v instruktážních filmech o přípravě vlakové cesty. Pro vlak, který má ve stanici projíždět, je vlaková cesta úsek koleje mezi oběma mechanickými návěstidly. U odjíždějícího vlaku je to úsek koleje od konce vlaku až po vjezdové návěstidlo opačného směru. U vlaku výjíždějícího a pravidelně zastavujícího je vlaková cesta úsek koleje od vjezdového návěstidla až k hlavnímu návěstidlu nebo u závěře koleje v poloze zakazující jízdu. Není-li takové návěstidlo, vlaková cesta končí u předního námezníku nebo u hrotu jazyku odvratné výměny. Železniční stanice s místně stavěnými výměnami. Výměny nejsou závislé na návěstidlech. Návěstidla obsluhuje výpravčí. Stanice má 3 obvody, ve kterých odpovídá za volnost vlakové cesty dozor výhybek stanoviště 1 a 2 a výpravčí. Ačkoliv u závěry koleje zmizely a mechanická návěstidla jsou spíše raritou, v definici vlakové cesty se nic nezměnilo. Také ve stanici Doudleby nad Orlicí, kde se film natáčel, zůstaly výměnové zámky a telefonické dorozumívání se stanicemi sousedními. Jen lokomotivu řady 423 zde již v provozu neuvidíte, stejně jako telegrafní přístroj. Zde Kovářov výpravčí Havránek. Zde Pavlovice výpravčí. Přijmete vlak 802 Petříček. Ano, přijímám vlak 802 Havránek. Vlak 802 odjede v 8 hodin 13 minut. Rozumím. Správně, konec. Stanoviště 1 Urban, stanoviště 2 Havlíček. Výpravčí Havránek, vlak 802 na 6. kolej. Opakuje stanoviště 2. Vlak 802 na 6. kolej, rozumí Havlíček. Stanoviště 1 rozumí Urban. Správně, konec.
Výpravčí se přesvědčil o volnosti staniční koleje a dal pokyn výhybkáři, aby připravil vjezd na 6. kolej. Klíče od výměnových zámků slouží ke kontrole, že výměny jsou správně postavené. Aby výhybkář na nic nezapomněl, používá tabuli pro zavěšování klíčů. Na ní musí pověsit klíče od příslušných výhybek se štítky odpovídajícími pravítku. Výhybky 10, 12 a 15 jsou uzamčeny do přímého směru, oboustranná výhybka číslo 13 je uzamčena na kolej o vyšším čísle a výhybky 11 a 14 do vedlejšího směru, respektive na kolej o nižším čísle. Stanoviště 2 pro vlak 802 na 6. kolej postaveno a volno, Havlíček. Stanoviště 1 pro vlak 802 na 6. kolej volno, Urban. Správně, konec. Když má výpravčí od výhybkáře nahlášeno postavení a volnost vlakové cesty, obslouží stavěcí kozlík a postaví vjezdové návěstidlo i jeho předvjezd na volno. Po vjezdu vlaku je vlaková cesta zrušena. Vše se zaznamenává v dopravní dokumentaci, jak jsme viděli také v 52. díle Pozor vlak. Příště se podíváme na systém s tajennou zkratkou ARES. Šnek rychlejší než vlak? V Maďarsku ano. Jedna aktivistická místní skupina tak chtěla upozornit na to, že vlaky z Debrecínu do Mátesálky se pohybují pomaleji než člověk. Konkrétně 78 km jede vlak bez 11 minut 2 hodiny. Přátelé, soutěž, ptáme se na to, kolikátý ročník Inotransu se letos konal. A pokud víte správnou odpověď, tak ji zasílejte na adresu, která je uvedená na obrazovce, a to do 15. listopadu. A my se co? Loučíme? My se loučíme, takže železnici zdar. Yes. Tak já už tam pojďte ke mně, jako, já se tady budu bát, oni všichni jdou na mě. A tady je pan investor a pan zhotovitel. No, máte nějaké dotazy? Kamera nesmí chybět, že jo, nějaký mikrofon a světlo, tak trošku si zasvítíme, protože my jedeme na... Já jsem to zapomněl, co mám říct. No, ale my jsme ještě neřekli, kam jedeme, máš říkat. Berlín, no. Ne, neřekneme tak. Ty říkáš, ale my jsme ještě ale neřekli, všechno máme, ale řekli jsme, kam jedeme. Já jsem to zapomněl. Já se to budu vykládat. Já to zapomněl.